Vítáme tě v 64. dní Mixí Akademie. Chybělo ti makové mléko? Věříme, že ano a že si svou zítřejší snídaní užiješ opět na plný chuťový buňky. Makové mléko ti totiž čeká každý 7. den jako ideální doplněk ovocných dnů. Doporučujeme ho spíš na svačinku, kdy si k němu právě budeš dělat tu šťávu, ať máš plné bříško a nehladovíš. Je to však naše doporučení, pokud ráno nestíháš, udělej si jenom šťávu. S novým ročním obdobím přichází i nový nákupní seznam na to další. Se sezónami už pracovat umíš, takže směle používej taháky, které od nás máš jako bonusy z předchozích úrovní. Kdyby ti však cokoliv nebylo jasné, hned nám napiš, buď třeba tady do komentářů, nebo na mail, nebo na Facebook. V druhém týdnu nám v Mixí světě začalo léto. No a na tobě už je jenom vyhledávání zdrojů ve svém okolí těch nejlepších surovin a pro připomenutí máš pode mnou opakovací videotrénink, jak si zajistit potřebné plodiny v létě. A teď se dostáváme k dnešní plodině, která ti určitě není neznámá a pro spoustu z nás představuje hlavní české zeleninové trio, tedy okurka, rajče, paprika. Než se však dostaneme k přípravě, musíme uvést na pravou míru jistá dogmata a omily, které rajče doprovází. Pokud jste dosud doma rozlišovali zeleninu a ovoce podle toho, že co je sladké je ovoce a co sladké není je zelenina, tak s tím si dneska už bohužel nikdo nevystačí. Navíc neexistuje jednoznačná definice toho, co je ovoce a co zelenina. Jinak to vidí cukráři, jinak to vidí botanici, jinak pěstitelé. Například meloun považujeme za ovoce. V obchodě ho často najdete v sekci ovoce, přitom je to pro zemědělce tykvovitá zelenina, jako třeba dýně. Ale pro cukráře je to taky ovoce, protože vše, co je sladké, se servíruje jako dezert. Je to prostě, jak kdyby potom podle nich logicky ovoce. Pokud se však na rajče, správně nazývané lilek rajče, podíváme z pohledu botanika, tak je rajče ovoce, protože v Americe, odkud rajče pochází, je to vytrvalý keř a plod vytrvalého keře je ovocem. Ale to je pohled pouze botanika. Všeobecný úzus je, že je to zelenina. Jenže tuto otázku řeší lidstvo už od 19. století. O rajčeti dokonce rozhodovali soudy a v USA hned dvakrát. Tady zařadili rajče mezi ovoce. Rozsudkem v roce 1893 i v roce 2015, soud to řešil v roce 1893 z toho důvodu, že na ovoce se nevztahovalo dovozní clo, zatímco na zeleninu ano. Proto se spousta plodin zařadilo do opačné kategorie, aby se prostě ušetřilo. O rajčatech dokonce rozhodoval i Evropský parlament a v roce 2011 ho taktéž zařadil mezi ovoce. A co na to pěstitelé? Pro ně je ovoce plodem víceletých kulturních rostlin, a to rajčata nejsou, protože se u nás pěstují jako jednoletky. Tak tedy, je rajče ovoce nebo zelenina? No, pro Evropský parlament a soudy USA a pro botaniky i ve světě Mixí je ovocem a pro pěstitele a kuchaře stále zůstává zeleninou. A jak na rajče koukáš ty? Napiš nám to do komentářů a poděl se s námi o svůj názor. Rajče, ať už ho bereš jako ovoce nebo zeleninu, je nezastupitelnou součástí naší kuchyně i života. Stejně však, jako u všech plodin platí, všeho moc škodí. Rajčata totiž patří do skupiny tzv. Nightshades, což známe v českém jazyce jako čeleť lilkovitých rostlin. Mezi ně patří například právě rajčata, brambory, o těch už jsme taky mluvili, lilek a papriky, včetně čili papriček, habanero a kajenského pepře. Kustovnice, mandragora, mochyně, rulík, tabák a další. V těchto rostlinách se nachází alkaloidy, které mohou mít opravdu negativní dopad na nervový a trávicí systém. Pokud si z nějakého důvodu na tyto potraviny citlivý nebo citlivá, mohou ti v nich obsažené alkaloidy způsobovat třeba bolesti hlavy, závratě, průjem, žaludeční křeče, různé formy zánětů, bolesti a praskání třeba kloubů, bolest svalů, ranní stuhlost, špatné hojení, artritidu, nespavost, žlučníkové problémy a nebo třeba pálení žáhy. Většina z nás však snáší lektiny poměrně dobře. Jejich konzumace není nějak riziková, protože k eliminaci potíží a toxického účinku dochází díky důkladnému namáčení,
klíčení, odšťavňování, vaření anebo fermentování. Nemusíš se tedy bát, že bychom byli nějak ve výrazném ohrožení. Takže jíst anebo nejíst rajčata? No, jak my rádi tady v Mixi říkáme, není nad zlatou střední cestu. Pokud si na váškách, zda máš konzumovat všechno to, co ti chutná, anebo se lektinům obloukem vyhnout, zkus poslouchat signály svého těla. Ono už ti napoví. Jako atopik jsem nesměla dlouhá léta jíst špenát a rajčata, kdy mi právě po nich nejčastěji vyskočila vyrážka a tak, jestliže máš vážnější problémy s imunitou a stravováním, například si potravinový alergik nebo atopik jako já, trpíš záněty střev, jako je třeba Crohnova choroba nebo ulcerální kolitida, máš třeba ještě lupus nebo revmatoidní artritidu, zkus zdroje lektinu ve stravě výrazně omezit nebo ideálně dočasně úplně vyloučit. A pak zase postupně zařazuj a sleduj své tělesné reakce. V ostatních případech k tomu není žádný důvod. A jak tedy rajče nejefektivněji připravit na svou zítřejší snídaní? Snadné, viď? Ještě, že jsou čerstvé plodiny tak úžasné a krátí nám čas. Rajčata jsou samozřejmě super i v pečené nebo vařené formě. Jak je používáme konkrétně my, se dozvíš v dalších úrovních, kde se věnujeme třeba i vegepolévkám. Pro dnešek je to tedy všechno. Teď už jenom stačí opět přejít do sekce ke stažení a stáhnout si svůj dnešní bonusový recept. Recept na ráno a nákupní seznamy. Dneska večer mysli na namočení máku a ráno si ho užij i se svou šťávičkou. My ti zatím přejeme dobrou chuť a těšíme se na tebe zase v dalším dni i videotréninku.